Jeden z největších hip-hopových svátků na světě, hradecký Hip-Hop Camp, oslavil 15 let své existence. Desítky zahraničních účinkujících, tisíce návštěvníků, nespočet doprovodných aktivit. Takový byl v pořadí už 15. Hip-Hop Camp. Fakt pecka, myslím si, že dneska to je docela dost rozjetý, takže uvidíme, jak to bude dál, dáme si pár piv a uvidíme, jak PSH. No, začal India Witch, což je klasika, ale to vlastně teďka PSAčka budou, všechno bomba, já jsem nadšenej, začátek skvělej. Prostranství před hlavními stagemi byla plná a v davu fanoušků byla v drtivé většině slyšet především polština. Syrový repový zvuk ale národnosti zcela spojil. Jako každý rok si návštěvníci kempu užili také program na doprovodných scénách. Nechyběla ani populární taneční stage, která na festivalu nabídla ukázky nejrůznějších forem pouličního tancování. V areálu bylo pro příznivce připraveno ale daleko více možností, jak strávit čas. Kdo nechtěl poslouchat muziku a tancovat, tak se mohl klouzat například na netradiční skluzavce nebo se stylově vyfotit. Letošnímu ročníku vyšlo skvěle i počasí, které se během prázdnin neslo spíše v opačném trendu. 15-letou historii festivalu přijeli do Hradce oslavit 10 000 návštěvníků a muzikantů ze všech koutů světa.